Ahoj děti, podíváme se na stranu 29 na úvodní žlutý rámeček. Pozor! Jestliže všechny strany čtverce nebo obdelníků zvětšíme nebo zmenšíme například třikrát, obsah čtverce nebo obdélníku se nezmění třikrát. Obsah se změní v jiném poměru. Tak to si musím tady pořádně proskoumat. Vidím, Čtverec ABCD, strana čtverce dlouhá 1 cm, S se rovná 1 cm čtverečný. Ano, jednou krát jedna rovná se jedna. 1 cm čtverečný. A tady vidím čtverec KLMN a strana tohoto čtverce měří 3 cm, čili je třikrát větší plocha, vynásobím sousední strany, které jsou stejné, 3x3 3, rovná se 9. Plocha je 9 cm čtverečných. Aha, tak takhle je to myšleno. Stranu jsem zvětšil 3x z 1 cm na 3 cm, ale pozor, plocha se mi zvětšila ne třikrát, to nejsou tady 3 cm čtverečné, ale 9 cm čtverečných, takže obsah se mění v jiném poměru. Takže abych se nenechal zlákat tím, že když se zvětší strany v nějakém poměru, že se i obsah zvětší v nějakém poměru. Tak tohle bych chtělo si na něčem vyzkoušet. Cvičení 1. Přečteme si zadání, vypočítejte je čtverec ABCD, délka strany AB rovná se 10 cm, jaký je jeho obsah? Jaký obsa bude obsah čtverce, když všechny jeho strany zmenšíme třikrát? Takže pozor, čtverec, strana, obsah a zmenšíme pětkrát. Tak já si udělám něco jako náčrtek. Tak tady mám ten čtverec. Ten se jmenuje A, B, C, D. Pojmenuji strany A, B, C, D. A teď vím, že délka strany, tady to byl nevypadá pěkně, tak... No, to jsem to vylepšil. Takže ještě jednou B. Tak. Délka strany AB B rovná se 10 cm, takže tady doplním A rovná se 10 cm. Obsah S rovná se, je to čtverec, všechny strany stejně dlouhé, takže sousední strany vynásobím. A krát A S rovná se. To máme 10 cm krát 10 cm. S rovná se 10 krát 10, rovná se 100, a pozor, cm čtverečných. A teďka dál. Jaký bude obsah čtverce, když všechny jeho strany zmenšíme pětkrát? Takže tahle ta strana měřila 10, centimetrů. Zmenšit znamená, čili ten nový čtverec bude menší, pojmenuji ho třeba K, L, M, N, ale to potom nemůže být tahle ta strana K, A, ale K, K, L, M, N, a má být pětkrát menší, čili budu dělit pěti. 10 cm děleno. Pěti rovnají se 2 cm. Takže strana K rovná se 2 cm. A můžu počítat obsah S, rovná se ne v našem případě A krát, ale K krát k. S rovná se 2 cm krát 2 cm. S tohohle našeho menšího čtverce rovná se 4 cm čtverečné. Takže stranu jsme zmenšili pětkrát, no ale obsah se nám zmenšil opravdu úplně v jiném poměru. Podíváme se na řešení. 100 cm čtverečných, 4 cm čtverečné, počítali jsme správně. Takže pozor, nedejte se zlákat, když něco zvětšíte nebo zmenšíte, ty strany v nějakém poměru, tak ty obsahy se zmenšují a zvětšují v jiných poměrech.